55, další číslo 48 a číslo 4. Zaber! 24, 15,
62, další číslo 5, 54 a 72. 72 má 25, 22. 61 a 63. Čau! To je... Čau! To je...
smysle, já jsem nekoukal. Tak pojď, pojď. 78. Zaber! Vždycky, dělej, ještě kousek, pojď. Jo, dobrý.
Další je 138. A přikrajděte! Přikrajděte! Pozor, pozor, dobíhají. Tak, 154. Já jsem to říkal Tomášovi, jak je, já bych se nechci, protože to viděl.
A už je vyzýval. Pak tak teď běžím tam, teď. Já už na to, proč jsem musel zase... Tak Fando, pojď! Peťo, pojď, rozběhni to, pojď! A zaber! To by to nestačilo, Láďo, jo? 20 metrů, Peťo, poběž! To by to jenom nestačí! Ne. Hezky to zhoupni z kopečka, to jde samo! Pojď, Peťo! Jsi tady, výborně! Kačí! Pojď, Kačko, rozběhni to! Pojď! Hezky, Peťo, pojď! Ať to vítá to bajíko, to je ono! Pojď! Super! Poslední má 45. Pojď, Kačí! Poslední 10 metrů! Teď bude 140.